Oblastní charita v Uherském Hradišti oficiálně zahájila letošní už 14. tříkrálovou sbírku a opět u toho nechyběla slavnostně oděná tříkrálová družina na koňských hřbetech. Ta měla v centru několik zastávek i krátkou spanilou jízdu ulicemi města, během níž mohli kolem jdoucí přispívat do označených kasiček. Závěrečné kroky družiny pak vedly před dveře radnice, kde čekali představitelé města i cimbálová muzika Gabrielovci. Je to dobře, že jsou to peníze určené pro ty potřebné a já si myslím, že takovýto úkol pro nás, to zahájení, je si myslím velice pěkné. Letošní sbírka bude ukončena 16. ledna. Na Uhersko-Hradišku by se do ní mělo zapojit přes 300 kolednických skupinek, které budou mít na starost více jak 40 obcí a měst regionu. V loňském roce se koledníkům podařilo překročit částku 2 milionů korun. Věřme, že obejdeme co nejvíc prostě domácnosti, co nejvíc domů. Razem jsem požehnání, jako radost nového roku, optimismus. Ta 14. je krásná, krásné číslo, takže věřme, že to přinese štěstí a spokojenost co nejvíce lidem v našem regionu. Na tříkrálové sbírce se ale nepodílejí jen dobrovolníci, kteří s kasičkami obcházejí domácnosti, ale třeba také zaměstnanci charitní chráněné dílny Lidomila. Letos jsme pro ty tři krále, kteří jeli na koních, šili nové kostýmy. Naše děvčata v šicí dílně neslyšící pod vedením paní Karličíkové se snažili ušit krásné kostýmy. Udělali jsme k tomu i nové turbany. Jinak jsme pro charitu dělali ještě další sadu 30 kostýmů, které budou mít oblečený koledníci, takže obnovili ještě svůj šatník. Takže doufejme, že se budou tři králové líbit. Výtěžek letošní sbírky by chtěla charita věnovat rodinám v nouzi, zahraniční pomoci i na provoz chráněného bydlení pro mentálně postižené, které vybudovala na Velehradské třídě.